Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme opět na jednu pražskou sektu. Je to korejská církev Shincheonji, o které jsme už hodněkrát mluvili. Vy znáte celý můj příběh s tím, jak jsem v začátku věřil a pak jsem postupně zjišťoval i díky panu Vojtíškovi, jak to s nima doopravdy je. Mně se podařilo v poslední době setkat s několika odpadlíky, jak by to oni řekne, nebo antikristy, zkrátka ex-členy Shincheonji, kteří mi vyprávěli ještě šílenější věci, než jsme kdy vůbec ze Shincheonji slyšeli. V první řadě teda jsem naprosto šokovaný z toho, že všichni ti odborníci, kteří se tomu věnují, a ty stránky a tak dál, prostě na tohle to nepřišli, i když se to dělo jako třeba 2 roky zpátky, 3, jo. To je teda něco, co mě překvapilo. Každopádně. My jsme si říkali, že v Shincheonji se lidé poté, co se stanou členy a vlastně jim odhaleno, jak to celý funguje, jak musí manipulovat s lidma, že to je prostě ta boží práce, tak jsou nuceni a různě manipulováni, aby se přestěhovali do společných bytů. Tyhle ty byty, tam jich je třeba 8 nebo 11, prostě v bytě 4 na místnosti, velice skromný, a to vlastně Shincheonji dělá, aby ty lidi mohli kontrolovat, aby nad nimi měli přehled a taky proto, aby je mohli spánkově deprivovat, protože běžně ti členové spí třeba prostě 4-5 hodin denně max, jo. 3 až 4 jsou dost často obvyklí. Možná si říkáte, jak to můžou zvládat. No, ono to má samozřejmě nějaké efekty dlouhodobí a jedním z nich je taky to, že lidé se snáš nechají manipulovat. Jo. Proto spánková deprivace bývá úplně základem v každý sektě. Jo. V každý hardcore sektě musíte mít spánkovou deprivaci, bez toho to nejde. Jenomže já jsem se tady dozvěděl ještě šílenější příběh, jo. Prosím vás, to se podržte. Začnu těma mírnejma, jo. Prostě lidi, nejenom, my jsme si minule říkali o tom, že večer bývají ty jejich mindsety třeba do 2 rána. Do rána, kde prostě na ně řvou a říkají, jak musí prostě víc pracovat a méně spát a tak dál. No jenom, že to nebylo jediný. Oni je třeba kolikrát o půlnoci prostě odvezli třeba na Střelecký ostrov, skupinu lidí, a teď začala série cvičení. Nejdřív třeba tam měli v tom svém oblečení prostě běhat, dělat kliky, pak prostě měli... A do toho na ně řvali samozřejmě. Pak měli třeba si vzít baťoch a s baťohem nad hlavou prostě obíhat dál zase třeba hodinu ten střelečák. Potom tam byly další cvičení, kdy kdy vám oni jakoby chtějí vysvětlit, jak vlastně satan se vás snaží dostat pryč. Takže vy máte za úkol se dostat na druhou stranu a proti vám stojí 5 lidí nebo 6, kteří stojí v řadě a snaží se vám zabránit. A vy máte projít jakože do božího království a oni vás prostě chytnou, zalehnou, schodí na zem, někoho tam prostě skopali, úplně fakt šílený věci, jo. Všichni prej tam brečeli z toho. I ty, co to dělali, i ty, co to jenom viděli. Bylo to prej totálně šílený. To běhání trvalo hodiny, nesměli během toho třeba jít na záchod, jo. Takže prostě třeba ten jeden týpek mi říkal, že prostě některé ty holky, protože byla zima, tak se prostě museli počůrat při tom běhu, jo. A prostě jim to zamrzlo tam a prostě takhle to jako jelo, jo. Další cvičení. Měli za úkol napsat všechny ošklivé věci a slova, které kdy slyšeli za život. A pak jim nadali na hlavu krabici, zhasli a takhle mlátili do té krabice ze stran a řvali na ně ty nadávky. Což teda, tady jeden klučina mi říkal, že z toho jakoby třeba 3 dny byl úplně psychicky zlikvidovaný, jo? Z toho, co mu tam udělali. Příběhy o tom, jak prostě jak se jako navzájem pozbuzují, tak jakoby, aby byly efektivnější, tak tam o sebe mláchtili židlema třeba, jo? Nějaký pracovníci. Přerazili prostě o někoho židly. Museli chodit třeba po schodech ve tmě a klečet tam třeba několik hodin na těch schodech mlčky. Prostě takovýhle šílený, pošahaný věci non-stop. Si možná říkáte, jak je tohle možný, že vůbec se do toho někdo dostane. No, ono to není zas tak těžký, když totiž jste v nějaký skupině, která vás brainwashuje. Na to strašně pozor. No a teď, abyste si to dokázali představit. Já jsem vám minule vyprávěl v jednom díle o tom školení s tím zapalovačem, že jo? To je taky jako jedno z těch jejich super cvičení. A teď se mi konečně do rukou dostalo text jejich cvičení prostě lekce, kterou si měli přečíst, obsat a nejlíp naučit nazpaměť, jo, to prostě vždycky z toho zkoušeli. Tahle ta pasáž si myslím, že naprosto skvělým způsobem vystihuje doslova do písmene, co je Shincheonji. A je to jako jeden z nejhorších textů, co jsem slyšel, to opravdu i hardcore katolíci jsou na to málo, jo. Tak pozor. Začíná to větou. Touto cestou kráčel Pán v nahém těle, jakože Bůh. Jak se opovažujeme kráče touto cestou jednoduše? Je to cesta veškeré bolesti a utrpení, které pro vás Pán prolil. Jak se opovažujeme zkoušet kráče touto cestou s přijímáním přivítání a potlesku? Shincheonji je náboženství bolesti, které začalo kopím probodnutým na boku Pána, který byl přibyt na konci v utrpení. Jak se můžeme snažit vyhnout se bolestem? Musíme se podílet na bolesti Pána. Pracovníci ve službě v bolestech členů a členové v bolesti pracovníků. Musíme sdílet srdce Kristovo. Není nic jiného, skrze co bychom rostli do zralosti, než bolest a utrpení. No, tady vidíte, že to prostě úplně mimo. To je prostě na bolesti a utrpení je opravdu Shincheonji prostě založený. Oni vám to neřeknou, ale tady to přímo prostě odhaluje. Neexistuje lepší zázračný lék, který nás činí svatými, než utrpení. Utrpení vede k cestě zdokonalování. A zdokonalování vede k celistvosti. Vaše myšlenky se mění. Slova se mění, skutky se mění a vy dosáhnete dospělosti. Boží používání bolesti k tomu, abychom měli víru jako přečištěné zlato a aby nás vedl na cestě k dospělosti, to je opravdu úžasná a dojemná věc. Utrpení je nástroj, který Bůh používá k tomu, aby nás očistil a posvětil. Světe, že tohle to vám furt melou do hlavy, vy jste nevyspalí třeba už měsíc, dva, málo jíte, jenom makáte, ale jenom tohleto posloucháte a učíte se to nazpaměť. Bolest kříže je tvrdá a hanebná, ale za touto bolestí leží Pánova sláva. Neexistuje život víry bez kříže. Nečekejte žádný duchovní růst bez bolesti. Duchovní bolest je milost a láska od Pána, která obsahuje život Boží. To ještě furt není konec. Jak moc přemýšlíme o Pánově díle a dokončení práce, i když věříme, že konáme dílo Boží? Opravdu. V srdci by měla být pečlivost a radost z Boha. Jen já jsem problémem. Jo, to je furt ono, oni to furt říkají, jen já jsem problémem. Jako ten jednotlivec. Prostředí, okolnosti, stav, na tom nezáleží. Dveře jsou otevřené těm, kteří bojují a kteří se násilně zhroutí. Teď tam říká ten týpek, co to psal, tu lekci, jo. A tady poznáte, já jsem psal jednu holčině, kterou mám kamarádku, jo, tamtuť. A posílal jsem nějaký ty školení a ona úplně, no, mě na tom nepřijde nic závažného, spíš by si ostatní křesťané měli zamyslet nad sebou, zda svým pohodovým způsobem života, jakoby vlastně, jako, vlastně se jako nevysmívají tomu, jako co je křesťanství reálně, jo, a tak dále. A na tohle mi říkala, já jsem říkal, co pak ta spánková deprivace a ona, což pak to jde, nespat vůbec, what the f, to je prostě úplně nesmysl, bla, bla, bla. Jo? No a já jsem mi to teďka poslal, tuhle ty všechny dokumenty, protože teď uvidíte, co tady píšou, jo. Já jsem vám říkal, že teda spí třeba 3 až 4 hodiny denně, jo, tak tady prosím vás máte, to, představte si, že vy už jste takhle vymytý, spíte 3-4 hodiny denně, makáte pro ně non-stop, necháte se týrat. A oni vám ještě řeknou, že to je furt málo, jo. A teď poslouchejte, kolik teda by měli spát, jo. Na začátku jsem trochu pomáhal se Special Forces Shincheonji. Special Forces to jsou ty jednotky, jak s tím třeba bylo to cvičení s tím zapalovačem a tuhle ty tréninky na střelečáku. To jsou jako ty lidi, který oni vyčlení, buď je přesvědčili, ať skončí se školou, s prací, nebo prostě se to akorát povedlo a rovnou je strčí, že jenom makají. Takže chtěl pomáhat ve Special Forces, protože jsem se vůči nim cítil tak žalostně, že tvrdě pracovali. Tím to začíná, jo. Aby jakoby navedli, že jako tvrdě pracujou. Ale nebyl nikdo, kdo došel až do konce. Teď najednou zase říká, že vlastně i oni jsou slabí. Jak plynul čas, tak jsem si toho všímal. Proto jsem velmi silně trénoval další pracovníky. Spali 15 hodin týdně. To vychází jako přibližně 2 hodiny denně. To je fakt šílený. Jako. To je už prostě na hranici jakoby nebezpečí ohrožení života, že jo? Když je to dlouhodobý. A já si myslím, že tohle ze zákonných hledisek prostě jasně by měla policie přece zkoušet, jako zjišťovat. Přece oni vás můžou zavřít na psychiatrii už jenom za to, že chcete ublížit sobě, jo? Prostě říkal jsem vám to v tom díle, jak jsme řešili scientologii a psychiatrii a všechno. Jako prostě někde přijdete k psychologu a řeknete, že přemýšlíte nad sebevraždou a oni vás můžou prostě někam takhle jako šoupnout nebo vám dají prášky. A tady to probíhá naprosto oficiálně, cíleně, prostě organizovaně. A já nevím, já s tím asi teda, napište mi do komentářů, neznáte někoho, prostě, kdo se v tomhle tam vyzná právně nebo policejně, já prostě bych opravdu rád tyhle ty dokumenty dal policii, aby tohle to prošetřila, protože si myslím, že to je už za hranou zákona. Jo. A vemte si, tohle nejsou jediný důkazy, který máme, vemte si, kolik toho máme, jo, takovýhle materiálů. Takže pozor, spali 15 hodin týdně. Přeskakovali překážky, které chutnaly jako smrt, den za dnem. To není jenom symbolický, to totiž reálně dělali. Oni jim zavázali oči a v týdně prostě měli přelejzat různý věci a bylo to hrozně prostě těžké a nepříjemné. Tak to je přesně. Přeskakovali překážky, které chutnaly jako smrt. Teď další úplně psychověta, jo. Lidská dobrota přináší zkažené myšlení. To je úplně fakt kult zla, ten Shincheonji, jo, tohle, to je neuvěřitelné. Lidé se stávají nejsilnějšími jen na prahu smrti. Je to ten nejlepší způsob, jak milovat lidi, když se jejich prostředí stane peklem. Pokud je milujete, musíte lidem udělat ze života peklo. Tak já teda jenom Patriku Smutný, vážený mluvčí Shincheonji a všichni vy ostatní. Já vám slibuju, že se tuhle tím budu řídit a že vás miluju natolik, že vám opravdu z té vaší církve udělám peklo. Opravdu nepřestanu za žádnou cenu a fakt doufám, že se mi někdo teda ozve, protože to chci řešit opravdu zákonně, protože všechny tyhle ty věci už jsou za hranou zákona a já nemám důvěru, že to kdokoliv jiný bude řešit. Že jo, média to samozřejmě můžou reportovat, ale ty to nebudou řešit u soudu. Odborníci, to víme moc dobře, co dělají. Ty to občas popíšou, tohle to ani nikdy nezjistili za těch, já nevím kolik let, co tady Shincheonji je, za 6 let. A tu se do toho nebudou chtít motat, protože to by bylo příliš vyhrocený proti jim vystupovat. Takže já si myslím, že je fakt na čase jako udělat nějakou skupinu, která bude tyhle ty sekty challengeovat po právní stránce. Jo. Jakmile se máte rádi, to je takový jako doslov ještě, jakmile se máte rádi, měli byste se dostat mezi život a smrt. Vyřešíme problém, když narazíme na práh života a smrti. Přílišná úcta dělá lidi zkaženými. Je to obtížná cesta, ale i tak bychom se měli trénovat silněji. Práce bude splněna, ale problém je ve mně. A tím to končí. Opravdu si to představte, že třeba jste do toho nucený, jo? Ne, že prostě tohleto musíte poslouchat. Vy se pak i bojíte odejít, jo? Tohleto máte pořád. Já jsem viděl ty chaty, co těm lidem píšou, když napíšou, hele, já jsem už naprosto prostě vyčerpaná, nemocná, mám teplotu, prostě musím aspoň dneska si odpočinout. A oni úplně, co máš ve svém srdci špatného, co ti leží v žaludku, že takhle mluvíš, prostě udělej si mindset a sebereflexy. Prostě pekelná církev, jakože doslova, jak to oni řekli, oni sami řekli tady v té citaci, Shincheonji je náboženství bolesti. A tak to prostě bohužel je. Prosím vás, nikdo, varujte všechny lidi, pošlete jim tohleto, já klidně můžu poslat i ty materiály jednotlivý. A ozvěte se mi, jestli s tím chcete něco dělat, protože já si myslím, že... Vemte si, Shincheonji se specializuje na vysokoškoláky, to jsou samý lidi okolo 20, ano, jsou dospělí, ale jsou ještě vlastně, jako většina z nich vůbec netuší, co jsou to sekty, ani jak rozpoznat sektu. A i když to třeba slyší o Shincheonji, tak oni prostě nechápou, že ten první půl rok třeba ještě bývá docela v pohodě, dokud, protože všechno je na ně manipulováno. A teprve když se stanou členama a jim to vlastně proběhne to zasvěcení a dozví se ty reality, tak jako jsou v šoku. Ale stejně už jsou tak brainwashovaný, že tam radši zůstanou. A pak teprve začínáš tohleto týrání. Prostě šílený. Já doufám, že jste si z toho něco vzali, že opravdu jako... Já bych hrozně nerad, a já si myslím, že to z toho nevyznívá, jakože abyste si řekli, tyjo, to ty lidi musí být blbí, když tomuhle věřili. Ne, ty lidi byli prostě jenom hodní. hodný a chtěli pomoct druhým, chtěli pomoct světu a chtěli být lepší. To nebyli sobecký lidi. Nikdo z těch lidí, kdo spadne do sekt, málo kdy, no ne nikdo, ale většina z nich nebývají sobecký lidi. To bývají lidi, kteří většinou mají v sobě nějaký dobro a chtějí pomáhat. A toho právě zneužijou ty sekty, protože jim řeknou, ty nejsi dost dobrý, ty musíš makat víc, jestli chceš zachránit druhý. A ten člověk vlastně pak se do toho nechá přesvědčit a sám se takhle týrá. Omlouvám se, že to bylo takhle neveselý téma. Doufám, že se zase někdy uvidíme, určitě se podívejte do popisku, můžete si objednat nějaký video, a nebo se můžete podívat na Hero Hero, kde jsou přes takový líklý materiály, který nemůžu dávat na YouTube. A mějte se hezky.